Ahoj, dneska jsme na Karku měli akci Learn to Swim, kde se všichni žraloci spolu s klienty učíme plavat. A dneska to bylo o tom, že jsme si pozvali klienta, pana Baráčka z Ocean 48, kteří dováží perfektní ryby, zatím jsou jenom v Brně. A tomu jsme se snažili pomoct nastavit celou strategii. Bylo to super a všechny nás to hrozně bavilo. Podle feedbacku i žraloků to bylo jedna z povedenějších takovýchhle našich akcí, protože jsme během fakt krátké chvíle byli schopni vymyslet super nápady, i klientovi se to moc líbilo a mělo to nějaký konkrétní výstupy. Ahoj, já jsem Martin Baráček, jsem Ocean 48. Ocean 48 je mladá brněnská firma, která nabízí čerstvé produkty moře. Osobně si myslím, že takovýto formát je hrozně důležitý a doporučuji každému, pokud děláte nějakou strategii nebo připravujete, vemte si toho klienta. Udělejte to s tím klientem, ten úvodní meeting, protože se dostanete k insightům a ke zpětné vazbě, kterou za tu hodinu třeba, kdy se s klientem potkáte poprvé, opravdu nedostanete. A vyzývám k tomu i klienty, aby neže požadovali, ale chtěli být součástí toho procesu na začátku, protože ty výsledky opravdu potom stojí za to. Hodně zdaru, díky, čau.